Kromě tenisu máš čas ještě na něco jiného, na nějaký koníčky, děláš něco, co tě baví? Tak za tolik toho volného času, že on není, takže většinou radši třeba odpočívám v klidu doma, když už mám to volno, ale když jsme se ségrou, tak rádi třeba chodíme jenom tak do města, prostě se projít, jít na jídlo, na kafe, cokoliv, prostě trávit čas spolu. Máme rádi nakupování a ráda peču, to je můj koníček. Takže fakt, pečení, jo? Fakt mě to baví. Co jsi upekla naposledy teď někde před Austrálií, třeba na Vánoce si něco asi pekla? Ne, tak pekla jsem zrovna předevčírem buchtu s vermíkama a jablkama. No a kde je? Tady jsme mohli pochutnat, pojí kameraman hladovej tam. Je v autě. Je v autě, jo. No tak to si ještě dáme. A fakt mě to baví, že třeba přijdu z tréninku a tyjo, musím se jen tak odreagovat a zrovna to pečení, fakt mě to baví a úplně si tak jako odpočinu od toho a vyčistím hlavu, ale třeba když je doma táta, tak to úplně nemá rád, když peču. Jak to? Protože je z toho hodně špinavého nádobí a... Tak to musíš uklidit ještě potom. No, to už mě moc nebaví právě to nádobí mít a většinou táta je ten, kdo má nádobí doma, takže je vždycky naštvaný, ten je proti tomu. Že tam rozdělávám to nádobí, ale zároveň... Pak to sní. Zároveň to sní pak skoro celý sám, no. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.